V sobotu 31. října se premiérově s novým zázemím a expozicemi představila veřejnosti budova Vsetínského zámku, ve které posledních 19 měsíců probíhaly rekonstrukční práce. Ty se dotkly hned několika jeho částí a technologií. My jsme splnili tou rekonstrukcí takové 4 základní cíle. Prvním cílem bylo odstranění havarního stavu vybraného majetku. Zde bych vzpomenul především novou elektroinstalaci v zámku. Dalším cílem bylo vybudování nových depozitářů, které by odpovídaly zákonným požadavkům. Dalším cílem bylo zlepšení zázemí pro návštěvníky zámku. Zrekonstruován byl tak mramorový sál, jeho zařízení, včetně klimatizace, osvětlení a ozvučení sálu. Nechybí zde ani nové gastrozařízení, nová lektorská místnost či sociální zařízení. Proměny doznaly i vstupní zámecké prostory. Nové jsou i všechny zámecké expozice. Jsou na ploše více jak 500 metrů čtverečních. Zpracovávají se zde témata, která souvisí s profilací muzea. To znamená, část je umělecko-historická, část je historická, část expozice je etnografická. Mezi expozicemi, které lze v prostorách Vsetínského zámku navštívit, je i část věnována Josefu Sousedíkovi. Já jsem samozřejmě příjemně překvapený, já jsem to teda věděl, že tady bude samostatná expozice Josefa Sousedíka, a myslím si, že je to pojednané přiměřeně tomu tématu. Je tu celkem všechno obsažený, takže mám z toho radost. Realizovat rekonstrukční práce na Vsetínském zámku nebylo ale vůbec snadné. Rekonstrukce zámku jako taková proběhla v několika etapách. Hlavně její důvod vlastně byla rekonstrukce, nicméně předtím bylo nutno zámek vystěhovat. A už samotné vystěhování zámku, kde 30-40 let je skladován určitý materiál, kromě expozic, výstav a kanceláří, bylo neskutečným problémem. Nemluvě o tom, že například nábytek byl v takovém stavu, kdy za to vzala stěhovací firma, tak se jim sypal pod rukama. Celá stavební akce přišla zřizovatelem Muzea regionu Valašsko, Zlínský kraj, na 35 milionů korun, z čehož 4 miliony stálo vytvoření nových expozic.